Ahoj všichni, rád vás zase vidím na kanále Oh My Go. V tomhle videu se podíváme na jednu party z České ligy Drustev. Jak pravděpodobně víte, tak ročník 2022-2023 právě začal minulou středu a vy jste si mohli na Facebooku vybrat nějakou party na rozebrání. Říkal jsem si, protože jsem poslední dobou ty videa trošičku flákal, tak rozeberu dvě, v tomhle videu bude ale teda jenom jedna. A protože oba dva tady tihle hráči tu hru chtěli rozebrat, tak jsem se rozhodl začít touhle. Začal jsem totiž ověřovat s hráčema, jestli vůbec můžu jejich party tady komentovat. A samozřejmě to nedělám se špičkou, ti nějak beru, že prostě tím, že jsou známé osobnosti, tak s tím musí počítat. Ale u ostatních to ověřuju, tak proto se čeká s tou druhou. Ještě než začneme, tak jsem chtěl poděkovat všem sponzorům. Teďka přispěl velice štědře Bártík a předtím Jirka M. Tak děkuji moc za vaše příspěvky a všem patronům, co mě dále sponzorují, i když jsem teďka v posledním měsíci docela flákal. Jak víte, teďka jsem měl hodně goistické léto, že jsem byl na mistrovství Evropy v Rumunsku, potom v Koreji a ve Francii na párech a tak, tak jsem potřeboval si trošku odpočinout taky ve volném čase. V téhle party se utká již velice známý pro tenhle kanál Michal z Frýdku proti Jošiovi a Honzovi. Honza, já týka, mně přišel, že jsem mu tady rozebíral party, ale nějak jsem to nemohl dohledat. Je takový mecenáš Go, který, díky kterému řada Go projektů funguje v České republice, například pro GO, myslím, že bylo vytvořené na jeho poput a za jeho finanční podpory, takže mu patří velký dík. Jsem si jistý, jestli jeho přezdívka Yoshio má odkazovat na profesionálního gohráče Ishidu Yoshio, anebo na postavičku z Super Maria Yoshio. Tak jsem zvolil, jak nejlíp jsem mohl usoudit. Tenhle zápas, i když je to v prvním kole, může být dost důležitý, protože zrovna loni Karlovy Vary a Frídek Místek dost bojovali proti sobě o postup do finále. A těsně tenkrát zvítězili Vary, takže tenhle bod se určitě může dost počítat. Uh, Yoshio je černý a Míša je bílej. Zatím je všechno standardní. Tady tenhle pincer se dá hrát. Uh, bílý to tady sevřel A kluci zvolili takovou, dejme tomu, archaickou, no, takový, takovou variantu, co hrával Ishida Yoshio, kdy uh, černý vyskočí a bílý se tady podpojí a je tu nějaký trade uh, bodů za vliv. v těchto situaci poslední dobou umělí inteligence často tenukujou. tady mi v Katago svítí tady tenhle tah. Já myslím, že určitě jde hrát, nicméně jsem rád, že tady ta varianta, kterou kluci odehráli, je taky považována za úplně vyrovnanou a dokonce jedna z preferovaných. Tady může dokonce ten černý jít do rohu, když by chtěl, ale má to takový dopad na to, že černý získá tohle v sente a potom právě tento tah Působí velice šťavnatě v tady téhle pozici. A možná proto se černý tady rozhodl jenom takhle spojit. Ono samozřejmě i tady jde hrát sem, ale už tady nemá ten bílý ten kámen, takže různý taři, například stlačovačky tohoto typu uh, už jsou nepříjemnější, takže tohle není vůbec potřeba hrát. A naopak tady tohle rozšíření bílého, který staví body a na s respektem limituje ten vliv. Mně přijde jako nejlepší tah. Stále ale je tenhle tak dost velký, protože za toho bílého je trošku otravný to pokrýt, což se ale takhle korektně stalo a partie pokračuje. Bílý to svírá, černý se rozšiřuje a bílý tady takhle odskakuje, s tím, že černý je teďka tady nucený přidat tah. Já myslím, že takhle za toho černího dehrát, hmm, nevím, jestli já bych nepreferoval jenom tady tohle rozšíření. Protože potom už se tam nemusím vracet. Jestli ten bílý tady bude reagovat, tak můžu skoro rovnou agresivně napadnout z téhle strany. Jako stavět tady o trošku těch víc bodů, nevím, jestli je tak důležitý, ale je zase pravda, že to půjde hůř stlačit nějak z vršku nebo tak něco. Bílej hra je tady tenhle pevný tah. Myslím si, že je to v pohodě. Určitě by šlo, nebo člověk chtěl hrát ještě tady takhle dál. Ale zase tohle bude jednohodné problém, takže je takový klidný start. A černý tady zahrál jeden z mých oblíbených tahů, tady tenhle shoulder hit. Na to bílý pušnul, černý skočil, bílý to bloknul. A jak vidíme, pomalinku se ta hra formuje do nějaké bitvy mezi bodama a mojem. Tak kam byste teď diváci hráli? Zrovna náhodou jsem včera, když jsem streamoval z deskohraní, Vláďovi Daňkovi vyčítal tady tenhle skok, protože to chtělo předcházet tomu budování toho moja. A tady tohle byly jenom body a bylo to pomalý. A tady zase souboj bodů a mojí. mojí, takže abych byl konzistentní, tak bych měl říct, že předcházet tomu moju dává větší smysl. Ale v Go bohužel každá situace je unikátní, a myslím si, že tady tenhle skok je fakt hrozně šíleně velký. Protože ten jeden tah tomu černému bourá třeba 20 bodů a bílý mu vyrábí 10. Možná přeháním, ale je to fakt velký tah, respektive. Ve hře zahrál bílý sem. Tohle bloknutí je prostě tak čistý a tolik bodů, že bych tam hrál. Každopádně tohle působí zajímavě. A černý to tady sevřel a jak uvidíme, tak v partii tady tenhle tah nebude mít takovou prioritu, jako bychom očekávali. A... Ale kdybych měl... kdyby tady ten tah nebyl, tak oba dva ty tahy jsou tady v pohodě. A Bílej teďka zahajuje fakt dobrou techniku, kterou doporučuju pro jednociferníky u se naučit. Samozřejmě Bílej by teď mohl nějakým způsobem zdrhat tady ven, ale tím by si tady vytvořil fakt těžkou skupinu, o kterou se bude muset starat po zbytek hry v zásadě. Určitě to jde hrát, toho území někdy by hodně likvidujem. A když to chcete tady vyřešit jakože chytře a bez slabé skupiny, tak jde hrát tady tohle přiložení na Sansam. Černý se tady natáhnul a vlastně tím revertoval tu situaci do pozice, kdyby tady byla nejdřív ta hvězda A bílý opravdu udělal tu invazi na Slunce na černý, to pak blokl. Myslím, že v téhle situaci jde hrát i tady tenhle blok, což je trošičku silnější tah. Ono totiž není jednoduchý se tu podpojit, zrovna v tady téhle konstelaci, protože, jak vidíte, tak buď takhle nebo takhle ty kameny v rohu to nemají úplně nejjednodušší, i když tam nějaký malý adži je ještě. A proto by to ten bílý byl nucený tady takhle střihnout, a potom, když se odehra nějaká takováhle sekvence, tak těžko říct, já bych řekl, že je to za toho černého o něco lepší než party, protože tady zachoval nějaký body a pořád to tu můžají z vrchu blokovat, kdyby na to došlo. Je takový čistší. Nicméně žádná velká chyba, tady tohle se určitě dá hrát. A tohle Joseky končí nějakým blokem tady, což je teď samozřejmě malinký tah. A proto se černý rozhoduje hrát někam jinam. Myslím si, že v téhle situaci, krom našeho velkého oblíbeného tahu na levo, by teď Černý mohl zvažovat tuhle invazi, anebo možná i zvětšování toho muja tady z téhle strany. Černý se to tady volí ale zavřít. Nevím, proč tam dělám tu tečku, tak. Což je samozřejmě veliký tah udělat tady tuhle línii. Nicméně je to svým způsobem hraní od síly k síle soupeře. No je to opravdu, prostě to tady blokuju, ale nemá to na nic v zásadě dopad. A na co to dopad má, je na to moje, že jo? Tak je potřeba tady přemýšlet, jestli je to moje dost velký a jestli ho náhodou ten bílý nemůže nějak jako kdyby zrušit a tím si ještě vygenerovat body. V partii, teďka Míša schytá kritiku, se tomu rozhodl bílý postavit tak, že zahrál tady tuhle invazi. No ale tím pádem, samozřejmě, černý jde do protiútoku, tím pádem tenhle tah teďka stojí skvěle, protože tu dělí toho bílého a černý z těch zdí nestaví mojo, ale dostává se k tomu útoku. A tím útokem bude moc přetransformovávat pomalinku uh, ten útok na body, že jo. Vysněný, vysněný scénář. Neměl tady bílej nějaký takový lehčí tah, po kterým by nebyl ani v problémech? Samozřejmě mohli bychom hrát sem, <laughs> protože je to tak velký. Ale mně osobně se opravdu zamlouvá tady tahle redukce. Jo, ten černý tady teďka asi bude hrát odsud, ale jak vidíte, má trošičku problém s tím, že jak staví mojo z téhle strany, tak si rozbíjí to mojo tady na té druhé straně, které tu chtěl mít. <kly> Takže je to docela bolestivý. Ale zase na tady tohle hrát něco jako toto, ono to vypadá velce, ale já ze zkušenosti s Lukanem vím, že tady tohle nakonec bude tak prťavý. A když se podíváme na Goban, tak bílej má všude body, že jo? Takže on může tomu Černému nechat nějakému. A proto fakt myslím, že tohle by byl nejlepší tah. Takže tady se teďka Černý raduje a jde do toho útoku. A jde na to chytře, protože to, čeho se tady bojíte, je, že budete nějak toho Bílého zavírat ale potom on vám tam prostě ožije a vy z toho nevygenerujete žádný body. Respektive, že tady to na té druhé straně bude moc malinký a půjde taky redukovat. Takže ten černý útočí z dálky a to tady tímhle shoulder hitem. A protože se bílý tady bojí, tak tady přidává tah a černý už z toho útoku něco generuje, protože stláčí tady toho bílého na té pravé straně a tady Orionu v pás je stále trošičku tam tak nějak vlaje. Bílej tady asi mohl jít do gamblu a hrát z tady této strany, vzít ještě víc keše a potom tady ukázat tomu černému, že vlastně na to nejde zaútočit. Ale jak říkám, byl by to gamble, takže přidat tah k té slabé skupině já považuji jako dobrý tah. A černý se dostává k dalšímu velkému tahu. Bílý tady přiklápí. A teď je potřeba si to dobře rozmyslet, jak to tady zahrát. A Černý bych řekl, že má tady dvě v zásadě možnosti strategické. Buď se to tady snažit nějak uzavřít a potom provést silný útok na tady tyto. A nebo jít tady spíš do rohu a přežít a vyžrat bílýmu body. Já si myslím, že situace na desce za Černýho není špatná, takže nemusí jít do toho Olinového útoku a stačí podle mě jenom tady vyžrat ty body. To se odehraje například tady takto. Bílej pravděpodobně skočí sem a partie za mě působí fakt docela vyrovnaně. A černý ale šel do té varianty skvízu, Což působí, že by mohlo taky fungovat. Jenomže Bílý za to teda fakt získal hromadu bodů, že jo, tady. Kde předtím, když to srovnáte s tou variantou, že jo, ten rozdíl, mezi tímto a tímto tady v tom rohu je ohromný. Ale ještě ke všemu, tady to není nějaká super silná zeď, že? ten bílej se tady může ohnout a potom tady nějak stříhat, tlačit, no, nebo i tenhle střih, prostě v tom boji je tu slabina a proto mě ten skvíz nepřijde moc dobré Možná tady šlo použít jinou techniku se stejnou myšlenkou, většinou tohle vklínění bývá lepší, a tahle varianta je většinou považovaná za hrozně špatná za toho bílého, protože bílá je stlačený, černý má ponuky v tempu, ale je fakt, že tady je ten černý trošku překoncentrovaný. Nicméně tady takto by mě ta formace přišla silnější a ten útok tady nahoře možná by šlo nějak drasticky zahájit. A nebo a i tady tenhle střih, který se říká zakázaný střih občas, mu taky, tak v téhle situaci je hodně silný tohle sestoupení. Protože ono se kouká jednak po skoku tady do rohu, a nebo, když to zahraje ten bílý asi nejlíp jak může a chytne to tady, tak to vede k podobnému skvízu jako v party, ale přece jenom ten černýho tvar, aspoň z mýho pohledu, je tady silnější a teď prostě to jdem rozjet. A moje kategorii říká, že tahle varianta je přesně půl na půl. Ale po této sekvenci černý o něco málo prohrává. A bílý tady přikládá. A černý možná trošičku propadl panice, že nevěděl úplně, jak na to zaútočit. A rozhodl se tady odehrát takovou sekvenci, která mu tu získala nějaký body. Jak vidíte tady vpravo, ale šíleně posílila tady tu bílou skupinu. Hmm, já chápu, že je to dost těžký rozhodnutí tady udělat ale působí to trošičku křečovitě. Já bych asi spíš prostě vyčkával na chybu soupeře a zahrál bych to nějak normálně, tady takto. Ono i teď totiž můžu pořád útočit na celek té skupiny a myslím si, že tohle zvládnout není jednoduchý a i když to ten bílej nějak zvládne, dostaneme se k tomuto bloku, tak nakonec těch bodů nebudeme mít tak málo. Ale hlavně mít toho bílého v té nejistotě je podle mě tady důležitý. Což tady se tak zhruba no, krystalizuje tomu bílýmu A tady tohle území mi nepřijde právě za to úplně dostatečný. Bílý se stará o tu svoji skupinu ještě a černý dělá tady tuhle výměnu. Teď si myslím, že spojit tady tyhle kameny působí jako automatika. Nicméně, když se tady ten bílý spojí, tak černý má tady tento silný tah, čímž jednak spojuje tady ty svoje problémy a zároveň dělá falešný okost tady tohoto a bílý je pořád v defenzívě. Když se ale na to podívám, tak já myslím, že tady ty dva kameny nejsou tak důležitý, je to jenom pár bodů už u černého silné zdi. A naopak to, že tady můžu mít to oko, je velice důležitý, a v tuhle chvíli umožňuje tomu bílému zahrát tenuky, což já bych hrál teda sem, už konečně. A dostal bych se, myslím, do velkého vedení, respektive černý by teď fakt musel toho bílého si myslím zabít, jinak na ty body nemá šanci. No. Takže tohle spojení byla docela velká chyba, která podívejte, jak přirozeně tomu černému teďka umožnila tedy zautočit, a dostat se k tomu bloku a najednou je tady fakt ranec a partie je zase docela těsná. Bílej tady skáče, černý hraje sem, blokuje to a bílej tady přidává tah. Teď, kdyby se na tohle video díval nějaký silný hráč, tak ocením, když se mnou někdy rozebere tady tenhle tvar, protože on je dost zrádný. Ale já mám za to, že když tady není ucpaná tahle svoboda, tak tam nemusí ten bílej hrát. Respektive tady ten tvar jde vidět v Číně velice často, že když to odehraje tady takto, bílý skočí, puf, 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 puf. A teď právě, jestli to chápu dobře, tak bílý hrává tady tohle sestoupení. A ptá se toho černého, buď zahraješ tady, a já tady musím teďka hrát, nebo se tady ohneš, a potom je tady ko, že mě nedokážeš přímo zabít. Tím, že je tady ten tah na Q19, vlastně, že se černý musí... No, vidíte to, prostě je to ko. A když tam ta svoboda je, jako v party, tak si nejsem jistý, jakým způsobem jde tady tahle skupina zabít. Tohle Hane vypadá jako nejlepší tah, ale předtím, že bez té svobody jsme museli hrát sem. Nic teďka to můžeme bloknout. A po tady tomhle puši a zahrání sem, a když zahraje černý tady teďka, tak stíhá vlastně ty kameny v tom rohu dobrat. Takže podle mě tady tohle nebylo potřeba hrát teďka a ta koncovka tady vpravo je fakt velká. Takže k tomu mělo nejspíš dojít. Černý hraje velký tah, bílej tady, černý se tu ohýbá. Bílej tady skáče a černý hraje tady tohle ohnutí. Což je nejspíš nějaká chybka, protože na to ten bílý nemusí reagovat a může zahrát tady, což může v tempu zničit fakt docela dost bodů. Navíc možná i tady tenhle tah je větší teďka než tamto, protože tady tohle pokračování za toho černého je gote. A je to něco jako sedm bodů, myslím gote nebo osm. Takže získat tady to je určitě větší. Každopádně, díky tomu je ta koncovka opravdu těsná. A kluci nějak pokračujou, černý tady zkouší ještě nějak vykřesat z toho útoku trošičku víc. A bílý tady dost překvapivě jenom takhle ožívá. To si myslím, že by teoreticky mohl být prohrávající tah, protože ten tah není moc velký, že jo, koncovkově. Je mnohem větší ožít nějak aktivně, jako přes tady tohle třeba. Že ten černý nemá moc čas tady nějakým způsobem to zabíjet. Že ho tady stejně ožijem. Takže tohle je trošičku měkký tah. A černý se dostává k velkýmu tahu. A bílý se tady tak pěkně spojuje. Černý se taky pokrývá a partie pokračuje. Teď tady té sekvenci v pravo dole dávejte pozor a můžete tam začít číst, jestli tam náhodou není nějaké adži pro černýho. Když se totiž na to podíváme za nějakou dobu, tak černý hraje tady tohle ohnutí, bílý to stříhá a co teď? Co tady toto? To vypadá, že moc nefunguje protože to tady nedokážem takhle dobrat. Ale Yoshio si pěkně všímá jednoho tesuji a to je tohle vhození, po kterém už, jak vidíte, je to ko o celý ten roh. Takže bílý je nucený se spojit a černý získává tady tyhle tři kameny, což je hrozně velký v tuhle chvíli koncovky a definitivně se dostává do vedoucí pozice a tady touhle technikou jako kdyby zblajznul ten, ty tři kameny a taky vítězství. Nakonec ta partie dopadla o 13,5 pro Černýho. No myslím, že dlouho to byla fakt dobrá hra a taková nejasná právě v tom, že jestli nikdo nebyl jistý, kdo vede na body, vzhledem k tomu, jak je tady ta skupina ve středu slabá. Bílý tady těm problémům mohl klidně předejít něčím takovým, kdyby chtěl v minulosti. Ale to se nestalo a tím, že potom Černý tady šel moc rychle po těch bodech, ale už jich vlastně tolik odevzdal předtím, že jo? Tak Bílý měl velký vedení. Jenomže se trošičku moc bál o tu skupinu, hrál moc bojácně, tady spojoval nedůležitý kameny, tím Černý získal momentum a partie Díky tomu byla dost těsná. Po pár chybek v koncovce, jako bylo možná tady to hané nebo tady to sestoupení, ta partie byla fakt půlbodová a rozhodující chyba byla tady tenhle přívěs. Tak jo, doufám, že se vám komentář líbil, budu se těšit na příští a v úterý hrajeme teďka mistrovství Evropy týmu proti Holandsku, tak nám fanděte na Pandanetu, IGSku. Joe it!